Čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska budeme ochutnávat tu kyselou věc. Je tady 5 kajáků do pekla, podle mě. Tak jdeme to. Nebo do kysela vlastně. Takže je to kyselý teď. Nechci víc pejstek. Moc to nejde teda otevřít. To budu asi muset najastět. Bo někdo mi pomůže. Počkejte. Ne, už to tady je. Už to mám otevřený. Oh man. Aha. No tak to je hrozný. To vypadá hrozně. To je asi citrónový. Tak jdem do obuka. Tak jdem. Potom je to v pohodě. No je vůbec kyselý. To je dobrý. Než kyselý. To není vůbec kyselý. To není vůbec kyselý. To není vůbec kyselý. To je nějak divné. Dámy a pánové. To není vůbec kyselý. Však je tady 5 kajáků do pekla. Tak co to je? No to prostě. Však by to mělo být kyselý. Spadla mi kamera z toho. Počkejte, kamera. A musím se na to, omlouvám se za to. To vůbec není kyselý. To je spíš sladký. To prostě nechápu. To by mohlo být dnešního videa. Všechno, tak čau. Nebylo to vůbec kyselý, ale dobrý peč, je to sladký vlastně. Tak čau. Čau.